Co? Má to na prodej 20 tisíc euro. Tady v tom? Jo. Počkej, tohle po... Já to vyfotím málo. Protože to měl děda, víš. Tady to auto. Je to R-ko, že jo? Jo, MBčko, no. R-ko, jo, R-ko. Jaké bomba, ne, tohle. Je to sus. Ty píš se, kolik to stojí. Ale nekoukej se. Ale ne, se no. Hele, ale to je dobrá cena, 115 tisíc. Ale to už podle mě ani nemůže nasolit. Ferrari je tyhle 95. Ale tady to je bomba. Tati, ale to je euro. Euro, jo. Jo. Aha. Dobrý Lamborghini. Koukej tamhle toho. Jo, to je bomba. Taky. Koukej na to Audi.